Krásné nedělní poledne z hor poblíž iráckého Šírazu. Kluci sem dovezli auta, 6000 km museli ujet, byli dvakrát na hranicích na bulharsko-tureckých a pak na turecko-iránských po každé dva dny. Všechno dokázali se sem dostat. Můžeme teď testovat na trati, kterou nám pořadatelé připravili. Je to podobné tomu, co nás čeká při samotném závodě. Zkoušíme různé varianty nastavení, zkoušíme to, jak se opotřebovávají pneumatiky. Zatím všechno probíhá v pořádku a jsme rádi, že můžeme být prvním českým týmem, který se postaví na start Shiraz Rally. Máme za sebou testování, auto je skvělý, gumy fungují, zatáčí to, brzdí to, řadí to, zrychluje to, je to bezvadný. Užíváme si to, moc se těšíme na ten závod. Reportáž vám přinesla Rally 4 Now. Výsledky, informace, kalendář, průvodce a navigace zdarma ke stažení z App Store nebo Google Play.